Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jsme žáci základní školy Pardubice Benešovo náměstí a mé jméno je Natálie Paurová. Já jsem Velen Kousek. A já jsem jmenuji Marek Smář. No a proč jsme si vlastně vybrali pamětníka Stanislava Hilmara? Protože pamětník je můj praděda. Pan Hilmar se narodil 12.7.1923. Už od dětství jezdíval se strejdou na Prahu a ve skalách trávil většinu času a skály tak důkladně prozkoumal. Důležitým okamžikem jeho života se stal vstup do skautů. Již v 9 letech složil skautský slib a právě skauting formoval jeho osobnost, mravní zásady a ideály, které ho provází dodnes. Ve skautu je znám pod přezdívkou Pirát. Jednoho dne kluky napadla lombárna. Kdo přeleze všechny stromy? Já je nejenom přelezu, ale na ten nejvyšší dám jim vlajku. A jak řekl, tak udělal. Na ten nejvyšší opravdu vyvěsil vlajku. A tak vznikla přezdívka pana Hilmara Pirát. Při setkání skautů Jamboree konané v Praze se setkal i s prezidentem Tomášem Garrigue Masarykem. A za druhé světové války byl totálně nasazen v říši a pracoval na raketovém systému Volkswagen. Při práci prováděl různé sabotáže a ze strachu z odhalení uprchl a úkrytem se mu staly právě prachovské skály. Ve své jeskyni prožil poslední měsíce války. No a po válce se vrátil zpátky do Jičína. Skautingu zůstal věrný a jeho zásady dodržuje dodnes. Stal se členem elitního svojstíkova oddílu a za činnost byl vyznamenán skautskou medailí za zásluhy a jičínskou pečetí. Tak Marku, co jsi odnesl ze setkání s panem Hilmarem? Mě to dalo nový náhled na skauty a obdivu pana Hilmara, jak byl dříve, tak moc statečný. A co ty bylo? Já už vím, z čeho se skládá skautský slib. A to, že skaut je škola charakteru a jsem moc rád, že jsem se po delší době moc pradědou setkal a jsem pyšný, že takového pradědu mám. No, mně se na panu Hilmarovi líbí, že vlastně zůstává věrný skautu až do svých neuvěřitelných 96 let. No a dalo mi to, že byl projekt velmi pracný, což bylo velmi únavné. No a nakonec bych řekla, i když nikdo z nás vlastně nechodí do skautu, tak si myslím, že teď už víme, proč je to baví a chováme k ním rozhodně větší respekt. Děkujeme za pozornost.